Very good evening, boss. Přeji vám všem hezký večer. Yeah. First, I would like to say a few words about mindfulness. Rád bych na začátku řekl pár slov ohledně všímavé pozornosti. Yes. Some of you all would know the Pali word for mindfulness is very short, just four letters with two syllables, sati. Tak pálíský výraz pro všímavou pozornost je na rozdíl od češtiny velmi krátký, má pouze čtyři slova a dvě slabiky a je to slovo sati. So, right mindfulness is the seventh factor of the Noble Eightfold Path. Sama sati. Sama is right. Sama sati, správná všímavost, je sedmý faktor osmidílné Buddhovy stezky. So to be mindful, it means that everything that you do, or rather we can first of all say you are mindful of your body and your mind. Být všímavý znamená, že si je člověk vědom svého těla a své mysli. So in your body there are many bodily sensations you can be mindful of. Takže ve svém těle každý máme, nebo v našem těle probíhá spoustu tělesných počítků, které si uvědomujeme. You just know the sensation as it is. And of course, you can use words to describe those sensations. Můžete je i označit, ty počitky. And you know your mind. How is your mind? As you know, how it is. A zároveň jsme všímaví i vůči své mysli. Díváme se na to, v jakém stavu je ta mysl. Happy, sad, neutral. Jestli je šťastná, smutná, nebo jestli je taková v neutrálním stavu. And all the mental things that go on there, thinking, planning, thoughts, calmness and restlessness and so on and so forth, all the things. A uvědomujeme si všechny mentální faktory, které ta mysl obsahuje, které v ní probíhají. Myšlení, plánování, klid, neklid. Yeah. And then the mind body, and then of course you move about, you do things, so when you move about, you do things, you are mindful of all your actions, your movements. A když už nemeditujete a děláte nějaké běžné denní činnosti, tak jste s tou činností, s kterou děláte. Even the tiniest little movement action can also be observed. One can be mindful of it. A i ta nejmenší sebemenší činnost by měla být pozorována a člověk by si měl být vědom. And also one can be mindful of we say the sixth sense, the sixth sense experiences, meaning you can say sixth sense consciousnesses, meaning seeing, hearing, smelling, tasting, touching, thinking. A zároveň by si měl člověk být vědom všech svých šesti takzvaných smyslových vědomí, teda z těch smyslových brán, to znamená vidění, slyšení, chutnání, dotýkání, cítění a mysl, přemýšlení. So when you see, you're not seeing, seeing. Když něco, zrovna se na něco díváte, tak můžete označovat vidění, vidění. You know, it's a process involving your physical eye and the object that is seen in front of you and the consciousness that is present.
These are the three main things. The eye, of course, understood, connected with the brain and all that. Eye, object, consciousness, person. Tak třeba když se na něco díváme, tak jsou přítomny tři složky. Je to ten orgán toho smyslu, uvidění je to oko, pak je to ten viděný objekt a pak je to to vědomí toho vidění. Takže tři složky, orgán, viděný objekt a vědomí. So, these three things come together, the eye, the object, the consciousness, and there's contact. Between these three things. So when there is this contact, then seeing occurs. Tak, tyhle tři složky, když se propojí, tak dochází k nimi, mezi nimi ke kontaktu a pak dochází k tomu vidění samotnému. Musí se ale tyhle ty tři složky, orgán, viděný objekt, vědomí propojit. Ear, the sound and consciousness, when they make contact, and hearing, of course. Takže zvuk a ucho a zase to vědomí, když se propojí, když je tam kontakt, tak dochází k slyšení. Of course, ear is the ear organ, the ear organ. Myslím tím ucho jako orgán sluchu. Then the sensitive cells, that smells in the nose when something hits it, the air, as you breathe in, has contact with the nostrils, and the consciousness is present. So consciousness and the air touching the nostrils and that sensitive cells, then smelling occurs. Contact between the three, the nose, the scent, the thing that is smelled, and the consciousness, contact. Stejný proces probíhá v případě cítění, procesu cítění, to znamená, že máme čichové buňky v nosu, pak je to ten zápach, ta vůně, kterou přináší do toho nosu vzduch, a pak je tam to vědomí. Takže opět dojde ke kontaktu a vzniká cítění. The meeting of these three things, consciousness, the sense base, and the object, when they meet, then there's contact. Takže když se tyhle ty tři složky setkají, tak dochází ke kontaktu. Then similarly, the tongue and the food, or the tongue and the consciousness present, then tasting, consciousness arises, consciousness of taste. Obdobně vědomí chuti, opět je tady jazyk jako orgán chuti, pak je tady třeba jídlo. A to vědomí, které je přítomné, když se to propojí, tak dochází k vzniká chuť. The body touches something, something touchable, tangible, or the body feels something, like the wind blowing on it. So whenever something touches the body, or even inside the body, there is some kind of sensation, it's all bodily awareness. So it involves the body and something that is felt, tangible, we call it, something that is felt, and consciousness is present at the same time. Because these three things come together, then contact and then the bodily consciousness occurs. Or awareness, whatever you call it. Tak tělesné vědomí zase, nebo můžeme říct dotek možná, probíhá, takže máme tělo, něco se toho těla dotýká, ať už vně nebo uvnitř,
A pak je tady opět to vědomí, když se ty tři složky propojí, tak dochází k tělesnému vědomí. And the sixth door is purely the mind door, not involving the physical sense space. So the mind arises with a thought, an idea, a thought. So there is the mind and there is a thought, but they are having some kind of a contact also is there, and mental contact, and they co-arise, the mind, the thought, yeah, and the awareness of the thought, you know, you can be aware of the thought. Mm-hmm. A ten šestý smysl je bez orgánu, je to mysl samotná, a ta mysl vlastně se objevuje, vzniká ve chvíli, kdy se tam objevuje myšlenka. Ta mysl a myšlenka jako vznikají současně a pak je tam takzvaný mentální kontakt a dochází, vzniká tak vědomí mysli. Actually, the mind has already, the mind and the thought arises. There is no physical medium involved. So actually, the mind make direct contact with the thought, and they both arise together. Tady Vysu chce zdůraznit, že ta mysl a ta myšlenka jako vznikají souběžně, že tam není žádný fyzický orgán, jako to bylo v předešlých pěti, u pěti předešlých pěti smyslů, ale oni mysl a myšlenka vznikají souběžně. When the mind is thinking, it does not know it is thinking, because it's not observing the thought, it is thinking. Když mysl přemýšlí, tak neví, že přemýšlí. When it knows that it is thinking, it is another mind having arisen and reflecting back on the earlier mind that was thinking. Jo, a když ta mysl ví, že přemýšlí, tak to ví ta jiná mysl, ta nová mysl, která vzniká a reflektuje tu předchozí mysl. But the mind is so fast arising, passing away, that you think that the thought is still there when you observe it. Mysl tak rychle vzniká a zaniká, že si myslíte, že když je tam myšlenka, že ta mysl tam stále je. So the mindfulness is the awareness of the seeing, and the rest, seeing, hearing, and so awareness. Takže všímavá pozornost je vlastně vědomí, vědomí těch smyslů, smyslových procesů. That's why we instruct to note seeing, hearing, smelling, to note. Proto dáváme instrukci označovat nebo být si vědom těch smyslových procesů, říkáme tomu slyšení, vidění. The moment there's contact, there's feeling. Když dochází ke kontaktu, tak se objevuje pocit. Can be a pleasant, unpleasant, painful or neutral feeling. Ty pocity jsou se řadí do tří skupin: příjemný, nepříjemný a neutrální. And whenever there's a feeling, there's a reaction, the mind. Když vyvstává pocit, tak na ten pocit se objevuje reakce. The mind likes, either likes the object. Reakce mysli. Enjoys it. Mysl buď ten objekt se jí líbí. And wants more of it. It wants more of it. A chce víc. Chce víc toho, z toho objektu. Or it doesn't like the object. Then there's aversion towards the object. And aversion may sometimes be the form of hatred, anger, or dislike, and it wants to destroy, demolish, or push it away. A nebo se jí ten
objekt nelíbí, mysli se ten objekt nelíbí a pak vzniká averze, hněv a nějakým způsobem chce ten objekt odsunout od sebe, zničit. So we said neutral object is not threatening and neither is it attractive, so the mind might just be neutral towards it, bored or not very interested. Co se týká neutrálního objektu, tak ten není pro mysl nijak přitažlivý ani destruktivní a ta mysl třeba reaguje na neutrální objekt tím, že je tam nějaký pocit nudy třeba. You can observe all this with our mindfulness. Takže tohle všechno pozorujeme na základě té všímavosti. Yeah. Then you observe that when there's contact and all these feelings, thoughts arise. You are thinking. A když dochází ke kontaktu, k vyvstání pocitu, yeah, tak se objevuje v mysli myšlení. There's also sometimes conversations going in your mind. And that seeing or something triggers off memories and so on. Dochází k takovému tomu monologu vnitřnímu a často se potom dochází i nastartuje to třeba nějaké vzpomínky. So we can be mindful to notice. Observe, investigate all this. Takže snažíme se být všímaví a investigovat ty procesy. Whenever we want to get up and sit down, these simple little things that we do every day, we normally do it like on autopilot, without thinking about it. But it's good in our practice to notice even the intention to get up and then to get up mindfully, to know all the whole process, sensations, body and mind, you can know as you get up. Běžně, když děláme takové pohyby, jako je, že vstáváme nebo sedáme si, tak jedeme na takzvaném tom autopilotu vnitřním, že nevěnujeme tomu pozornost, ale je dobré, když jsme teď na retreatu nebo obecně, když teda praktikujeme tu všímavost, aby jsme si všimli toho záměru, který předchází předtím, než dojde k tomu pohybu a byli si toho záměru vědomi a celý ten proces potom následující jako pozorovali. So too when you want to sit down, standing, posture, intention to sit, it's good to notice intention, no? And then lowering down. Takže když stojíte, chcete si sednout, tak je dobrý se podívat na ten záměr, uvědomit si ho a potom pozorovat to, jak třeba to tělo se spouští dolů a sedá si. So in this way there's a bit of a slowing down. And this slowing down is good for us in our very hectic world. We are going too fast. Aby jsme toho byli schopni, toho všimnutí si toho záměru, tak je potřeba trochu zpomalit. A to vlastně je dobrá věc v tom našem běžném, takovém velmi hektickém, rychlém životě, to zpomalení. You find also it has a calming effect. You feel more calm and composed. A má to samozřejmě i sklidňující efekt, to, že zpomalíme. And then you take steps, you take steps. Now, while we can be mindful, we can also combine with metta. No? Sometimes when we get up, we can also say, may all beings be happy. Some awareness of the getting up, and also in between there are thoughts of metta, and also when you walk. A potom při tom následujícím pohybu, když třeba vstanete a jdete, tak už můžeme začít vyzařovat metta. Už ve chvíli, kdy třeba vstanete, můžete si dát pauzu, poslat metta, pak se rozejít a při té chůzi posílat metta. So even if you're not 100% on the steps and you are reading metta, left, right and all that, but it's good because
The mind is doing metta, having metta. Jo, tak nevadí, jakoby ta pozornost té mysli jde, není u těch kroků, ale přenese se na tu metu, na to vyzařování meta, to je v pořádku. When open the door, you know the intention to open the door. Když přijdete ke dveřím a chcete je otevřít, tak si uvědomíte, že je tam záměr otevřít dveře. Then intention to stretch your arm forward. Pak je tam záměr, že natahujete, že chcete natáhnout ruku. And you are mindful of the arm stretching forward sensations. A jste si vědomí svého, své paže, která se natahuje, a počítku, které jsou v paži. Arm touches the lever, the iron handle. Pak jste si vědomi, jak se ruka dotýká kliky. Děkuji. No, it's a hard cold, hard cold. Je to třeba ta klika je vyvstávají pocity tvrdosti, chladu. Opening the door. Otvíráte dveře. May all beings be happy. A otevřete dveře a řeknete si, přejdete na meta a řeknete, kde jsou všechny bytosti šťastné. Or you can think a wholesome thought connected with little things that you do. For example, when open the door, sometimes I think, may I open the door to all wholesome states of mind. Jo, nebo můžete kromě meta myslet ty prospěšné myšlenky, vysudává příklad, že když otvírá ty dveře, tak ho třeba napadá, otvírám dveře ke všem prospěšným stavům. So when you close the door, you're mindful and you say close the door to all unwholesome states of mind. Takže zavíráte dveře, jste všímaví, zase jste s tou klikou, a pak můžete říct, zavírám dveře ke všem neprospěšným stavům. Always a song when I heard in my 20s always come to my mind. It goes like this, like, close the door to temptation, da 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 da. So this close the door to temptation always comes to my mind. But actually it's a romantic song. It says, please help me, I'm falling in love with you. Like somebody's wife, you see. So it's like, close the door to temptation, da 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 da. When I was, you know, teenager, 20s, this song. Tak myslím, když zavírá, otvírá dveře, tak se mu vybaví mysl píseň jeho mládí. A je to taková romantická píseň, kde se zpívá zavírám dveře všem pokušením. Attention to turn on the light, ne? Switch on the light. Similarly, you are mindful when you turn on the light. Tak stejným způsobem, když třeba rozsvěcíte. Then you know, touching the light switch and pressing. Tak si opět uvědomujete, že saháte na tu zásuvku, ne zásuvku, na ten vypinač. Sometimes I think, of course you can say, may all beings be happy. You can always say that. But sometimes I say, may I turn on the light of wisdom. The light of wisdom. Tak dotýká se té dotýká se z toho vypínače a říkáte si, vy se teda si říká pro sebe rozsvěcím světlo moudrosti. And when you switch off the light, you can't switch off the light of wisdom. Therefore you say, switch off the delusion. A když zhasínáte, tak nechcete zasnout světlo moudrosti, ale zhasínáte nevědomost. You want to put your foot in your shoe, you are mindful, as you put your foot in the shoe. Mindful. Opět, když se dáváte nohu do bot, tak jste všímaví, všímavě to děláte. You see all the other shoes there, may all the owners of the shoes be happy. A díváte se na ty boty těch ostatních a posíláte meta majitelům těch bot. You want to flush the toilet, mindful, and as you flush, you can say,
May I flush away all the unwholesome impure minds. Tak splachujete toaletu všímavě a potom si řeknete, kéž spláchnu všechny. Nečistoty mysli. Example, when you're washing something, washing the dishes, for example, you can say, may I also wash away all the mental impurities. Stejně tak, když máte nádobí nebo cokoliv jiného, tak si můžete říkat, kéž smyj všechny mentální nečistoty. Sweeping the floor, may I sweep away also all the mental. Když zametáte, tak kéž vymetu všechny mentální nečistoty. So too when you vacuum. Stejně tak, když luxujete. So you can always think a wholesome thought connected with the act. You try to think. What can you think that is, you know, sort of. Můžete tu činnost, kterou děláte, kromě toho, že jste všímaví, i spojit s nějakou jako prospěšnou myšlenkou, představou. So that means you are combining the mindfulness awareness with a wholesome idea or thought. To znamená, že kombinujeme tu všímavost s těmi prospěšnými myšlenkami. And one of you told me during the interview just now, you had the thought, close the door to samsara and open the door to nibbana. Jo, někdo mi říkal na interview takový hezký obraz s tím otvíráním, zavíráním dveří, zavírám dveře samsáře, otvírám dveře do nibbány. So you open the tap, close the tap, all mindfully. Stejně jako kohoutek na umyvadle, u dřezu otvíráte všímavě, zavíráte všímavě. Open the toothpaste, press, everything you do with awareness, mindfulness. Opět, jakákoliv jiná další činnost, mačkání pasty na kartáček, všecko děláte všímavě. Brush, wash your face, whatever, you know, wipe it, everything can be done with some presence of mind, know the thought, know the action, and sometimes the wholesome thoughts and metta. Zase, když všechny další ty činnosti s ranní hygienou spojené třeba děláme všímavě a do toho můžeme posílat meta a nebo trénovat ty prospěšné myšlenky. Mindful when you dress, when you put on your clothes, you do it mindfully, aware of all the processes. Zase, když se oblíkáte, tak to děláte zase všímavě, jste si vědomi toho procesu oblékání. Yeah. Okay, so this is what I want to say. You can think a wholesome motivating thought together with the action. Tak, to jsem chtěl teda jako zdůraznit, že společně s tou činností je možné jako pěstovat rozvíjení těch motivačních, prospěšných myšlenek. So mindfulness is the paying attention, knowing all this. So being in the present moment also. Všímavost, co je tedy ta všímavost, aby jsme to shrnuli, je to být přítomen a věnovat pozornost tomu, co zrovna děláme. So it's good in this way, we can be more calm, more composed, more focused and not so lost in the past and the future. A když jsme teda všímaví, tak jsme víc v klidu, víc soustředění a ta mysl není ztracená v té minulosti ani nezabíhává do budoucnosti. We can also be fully present for somebody, give the person our whole attention, fully present, attentive, sympathetic. Zároveň, když jsme přítomní a všímaví, tak jsme velmi otevření a jsme plně přítomní s tou osobou, třeba s kterou sdílíme nějaký prostor nebo s kterou si povídáme. But mindfulness also has another important function, which is remembrance. A všímavost má ještě další důležitou funkci a tou je pamatování si. Upamatovávání. So we remember the Dhamma, we recollect the Dhamma. Když jsme všímaví, tak si pamatujeme Dhammu, jsme schopni si tu Dhammu vybavovat. We remember to
apply to cultivate all these wholesome states and let go of unwholesome. A pamatujeme na to, jsme si vědomi toho, že máme kultivovat a jako aplikovat ty prospěšné stavy a opouštět ty neprospěšné stavy. When mindfulness is very sharp, strong, it said that one can remember things said and done long ago. Když je ta všímavost velmi ostrá a jasná, tak se říká, že si člověk dobře pamatuje věci, které proběhly už hodně dávno. When it's powerful concentration, when the Buddha applies his mindfulness to the past, he could see all his previous lives. A Buddha, když měl tu silnou všímavost, tak byl schopen díky té silné všímavosti, té mocné všímavosti vidět všechny svoje minulé životy. Ours is not so strong. My tu všímavost takhle silnou nemáme. Yeah. It's enough for us just to see the, if we can see the three marks, impermanent, suffering, non-self, it's enough because we can then liberate the mind from attachment. Pro nás je v tuhle chvíli dostačující, když jsme schopni vidět ty tři charakteristiky, pomývost, nejá, neuspokojivost, na jejich základě pak můžeme osvobodit mysl. Now regarding the five hindrances we spoke about last night. My jsme včera večer mluvili o pěti meditačních překážkách. So the Buddha it was simply that when goal is not pure, then because it has got impurities there, like iron, like tin, silver, so other kinds of metals are there, no? Mentioned iron, tin, silver, lead, all these things. So then the goal is corrupted by this, and because of that, the goal is neither malleable nor wieldy nor radiant, but it's brittle, and not properly fit for work. I suppose it means that the goldsmith cannot maybe mold it into all the jewelry and all that, because it's not pure the gold. Tak Buddha použil takové podobenství se zlatem. Říká se, když řekl, že když zlato není čisté a je zaneseno dalšími kovy, jako železem, cínem, olovem, je prostě jako znečištěno, tak není dostatečně tvárné, jasné a potom ho ty zlatníci, šperkaři nemohou použít pro výrobu šperku. So similarly, when the mind is corrupted by these five hindrances, then it's neither malleable, nor wieldy, nor radiant, but brittle, and not rightly concentrated for the destruction of the taints, mental taints or impurities. Když mysl obdobně teda jako to zlato je zanesena těmi meditačními překážkami, tak není dostatečně
tvárná, dostatečně ochotná pracovat, není dostatečně koncentrovaná a zbytek se nepamatuju. And these five hindrances, they are the weakness of wisdom. Těch pět překážek je můžeme považovat za takové je něco, co oslabuje moudrost. Okay. And you know the five hindrances, huh? You should get to know it in a sense of able to recite them or say them often. Pamatujete si těch pět překážek, můžete je jmenovat. Sensual desire, ill will, or anger, zlovůle, hněv, laziness, sleepiness, dullness of mind, lenost, ospalost, tupost, restlessness, and worry, anxiety, remorse. Pochyby, neklid, výčitky. And doubts. Pochyby. And then it's good to also know the Pali terms, and then you think of the Pali word, and then the English word, and then the Czech word. So that makes it very interesting. Three languages. Bylo by dobrý, kdybyste se naučili těch pět překážek, jak v Pali, tak v angličtině a v češtině. Okay. Then the Buddha also gave a simile about the hindrances. He says sensual desire is like a water in a cup, and you put dyes, color dyes, red, yellow, blue, red, yellow, blue, whatever colors, bright, beautiful colors. Then when you look into that vessel of water, you cannot see the reflection of your face, he says, because it's opaque, it's opaque. It's by the way, very nice, very pretty, these colors, but you cannot see the reflection of your face. Tak zase takové podobenství, které Buddha dává k těm překážkám u té smyslové touhy. Smyslová touha je něco, jako když máte vodu v šálku a přidáte do ní barvy červenou, žlutou, modrou. Ta voda se obarví a vy už nevidíte odraz svého obličeje, nemůžete vidět odraz svého obličeje v té vodě, protože jsou tam ty barvy. And the ill will or anger is like water that is bubbling, boiling and bubbling. Because it's boiling, bubbling, so it's not peaceful, not calm. So you also cannot see the reflection of your face. It's not clear, the water. Zlovůle je něco jako voda, která vře, takže opět nemůžete vidět ten odraz svého obličeje ve vodě, která jako bublá a vře. Then when there is the laziness, sluggish mind, and drowsy, sleepy mind, heavy mind, it is like the water covered with the green plants, green algae. So it's all green, and also one cannot see that. Zase ta lenost, ospalost, taková tupost mysli je přirovnávána k vodě, která jejíž hladinu pokryly zelené řasy. A tam opět nic nevidíte potom. The fourth hindrance, restlessness and worry, all that. It's like water that is whipped up into waves by the wind. So it's like a storm in the cup. And therefore you also cannot see. A neklid a obavy je přirovnáno k vodní hladině, na kterou fouká vítr a vytváří vlnky na té hladině. Takže zase není nic vidět. And the fifth hindrance is like muddy water. The water is very muddy, and then you also cannot see the reflection of your face. A ty pochyby, ta pátá překážka je přirovnána k takové bahnité vodě, kde díky tomu bahnu nevidíte odraz
svého obličeje. So when the water is clear water, clear, and if there is no ripple, is calm. Then when you look into the water, you might see the reflection of your face. Když je ta vodní hladina klidná, tak když se podíváte na tu vodní hladinu, tak můžete vidět na ní odraz svého obličeje. So when the mind is free of the hindrances, is calm, peaceful and clear, then you can see clearly and the insight and wisdom will arise. Stejně tak jako mysl, která je bez meditačních překážek, je klidná, vyrovnaná, tak můžete vidět jasně a díky tomu jasnému vidění vyvstane moudrost, vyvstává moudrost. When the hindrances subside, the mind is free of the hindrances, that means it's well concentrated on the meditation object. Když ty překážky jako odcházejí nebo se snižují se, tak se mysl dobře soustředí, je schopná se dobře soustředit na meditační objekt. So you can always check when you meditate. So are these hindrances there? Are these five hindrances present? If they're not present, then it's good. It means you are getting into the concentration. A když meditujete, můžete se vždycky zkontrolovat, jestli ty meditační překážky tam jsou nebo ne, a pokud tam nejsou, tak se ta koncentrace začne navyšovat. But of course, it's not constant. They come and go, the hindrances. So sometimes your mind is in a good state, absorbed, and sometimes it's restless and so on. Je to všecko takový proměnlivý proces, někdy ta mysl je absorbovaná, je v klidu a pak zase jako přijde ta vlna, kdy se objeví ty překážky a ta mysl už pak není tak koncentrovaná. So when the hindrances can be checked, well checked and kept away for some time, then the concentration can develop, become stronger and become, the Buddha says, jhanas, which means a strong concentration. Tak, když teda ty překážky tam nejsou, ta koncentrace se rozvine a zvýší, tak nastupuje stav, kterýmu říkáme jhana. So now I will recite the definition or formula of the first jhana. Tak já teď řeknu definici první jhany. Let's say the first meditative absorption. První meditativní absorpce. The Buddha said, quite secluded from sensual pleasures, secluded from unwholesome states. So the mind is quite secluded from sensual pleasures. It means from the sensual desire, sensual desire. Takže je to první džána, je to stav, kdy je ta mysl odpoutaná od smyslových potěšení a neprospěšných stavů. And also when it said secluded from unwholesome states, this refers to the remaining hindrances. Také od těch meditativních překážek je oproštěna. Yeah. Then the meditator enters and dwells in the first jhana. Když ten stav je takový, tak meditující vstupuje a přebývá v první jhaně. Když jsou tyto podmínky splněny. Which consists of thought and examination, thought. But this is not actually thinking, but a thought. I will explain later. Accompanied by thought and examination. Ten vstup do té první džány je spojen
s tím, co Visu nazývá jako myšlenkou, ale ještě to vysvětlí a potom jako s přezkoumáním. And it has a rapture joy and happiness that is born of seclusion from those hindrances. A vyvstává radost a štěstí, které vzniká na základě toho, že došlo k odstranění, k odpoutání od těch meditačních překážek. So in this first jhana, there is thought and examination. And this is a Pali word, vitakka and vichara. Tak vitakka vichara je to, co charakterizuje první džánu, ta myšlenka a ono to bude vysvětlený, já myslím, že ten překlad není správný, myšlenka. Normally vitakka means thinking. Vitakka znamená myšlení teda. But here it doesn't mean the thinking we normally do. Ale u té první džány se nemyslí to běžné myšlení. But it means more that the mind, the thought refers more to the mind, is with the meditation object. Znamená to, že ta mysl je sjednocená s tím meditačním předmětem. So sometimes, s meditačním objektem. Sometimes it's translated as applied thought. Thought applied on the object. Or the mind applied on the object. Někdy se tomu říká mysl aplikovaná na objekt. It's also translated as initial application of mind on the object. Myslím, že se tomu říká přístupové soustředění, ne? To ne, to je jako džána už tohle. Initial, the first application, initial. Tak jako první základní aplikace mysli na objekt. For example, your thought, your mind is with metta. To so znamená, že mysl je s metou. You apply your mind to the metta, so you have the thought that may you be happy, may you be safe. Takže vy aplikujete ten mysl na objekt, na ten meta objekt, so opakujete si ty přání. So it's a ton of meta. And you do vipassana, your mind is whether you call it your thought or your mind is with the vipassana object. A když děláte vipassanu, tak zase vaše mysl nebo ta myšlenka je s vipassanovým objektem. So could be your breath, body sensation or the mind itself. Vipassana objects are changing objects. Ty vipassanové objekty se proměňují, buď je to dech, nebo to je počítek tělesný. It's different from metta, no? Metta object is an idea and a mental factor of goodwill. U metta je ten objekt jiný, je to myšlenka, je to to přání dobra. But although the object is different, the meditation object is different, but the jhana factor is the same. You are applying your mind to it. Jo, meditační objekty se liší u meta a u vipassany, ale ten proces je stejný, nebo to, že ta mysl je s objektem. No, the other word vichara can also mean sustained thought. No, vitaka is applied thought, the initial application. And vichara is sustained thought. That means continued application, sustain, keeping it there, sustained thought. A vichara je něco jako udržující myšlenka. So you put the mind on the metta, for example,
And you keep it there. You keep on happy, safe, peaceful, healthy. You keep it there. Vy, sustain your mental. Vy jako udržujete tu mysl na objektu. Nejdřív ten, tu mysl na ten objekt položíte. To je ta iniciační myšlenka, ta vitaka a vičára je, když ta myšlenka je na tom objektu a držíte ji na tom objektu. You put your mind on your vipassana objects and you keep it there. You don't let it wander off. So initial and sustain. These two mental factors are at work. Jo, to znamená, že nejdřív tu mysl položíte, to je ta vitaka, a potom tu mysl držíte na tom objektu, to je vičára. An example given is that the bee, it flies to the flower, then it hovers around the flower, and then of course it enters into the flower. So the bee flying to the flower is like the initial thought. And then the bee hovering over it is like a sustained thought. And then, of course, it becomes concentrated and it enters into the metta, the jhana and all that. Mm-hmm. Tak je to jako když čmelák nebo včela letí na ke květině. To přirovnání, to znamená ta včela, která letí směrem ke květině, je ta iniciační myšlenka, ta vitaka, a když už ta včela je u té květiny a takhle lítá kolem ní, obkružuje jí, obletuje jí, tak je to ta udržující myšlenka, ta vičára, a potom už je to džána, když ta včela vletí do té květiny. Now, vichara also has the meaning of examination, exploring, pondering, investigation. Vichara taky znamená něco jako zkoumání, investigace. So when you are sustaining it there, you are also actually exploring it, examining it. Když teda na tom objektu jste už, držíte se na objektu, tak zároveň ten objekt jako zkoumáte, prozkoumáváte, investigujete. So you're examining the metta, exploring it and seeing how you can do it more better and better, more effectively. Zkoumáte ten meta objekt a přemýšlíte o tom, jak byste to mohli dělat lépe a lépe, ještě více efektivněji. And for your vipassana, you are also examining and knowing the details of this object. A stejně tak to děláte i u vipassanových objektů. And as you are doing this, you know, your mind is so absorbed and free of the hindrances. So there is absorption, concentration, then piti arises, sukha arises. That is born of the seclusion from the hindrances. Tak, když to tak děláte, když ta mysl je s objektem a nejsou tam ty meditační překážky, ta mysl jako prozkoumává, je na objektu, investiguje, tak najednou vystává pití a sukha, ta meditační radost a to meditační štěstí. So pití is not the English pití, but the Pali pití, spelled P long I T I, pití. I with the bar on top, diacritic mark, dash. Pití, je to palíské slovo pro radost. Often translated as rapture. Jo, píti se překládá jako radost. But, nebo jako vytržením. But it has other connotations, other synonyms, like joy, delight, interest, joy. Těch synonym pro píti bychom našli více. Delight. Tak, je to radost, potěšení. Interest, zájem, enthusiasm, nadšení. So of course there's enthusiasm, sometimes there's a kind of excitement, but it is joyful, Vzrušení. Radostné vzrušení. There's sukha, happiness, which is
Mokam type, mokam type of happiness, blessed state of mind. Sukha znamená štěstí a to je takové v porovnání s tím pítí více klidný stav, klidná radost, klidné štěstí. We give an example in the commentaries. Pity is when you are a traveler in the desert, saw the oasis, the water, and when he saw the oasis, the water which he can drink from and bathe in, he's jumping with joy. His mind is so happy, you know, because he sees it. Zase v komentářích je takové přirovnání, že pítí je jako oáza, kterou uvidíte v poušti a vyvolá to ve vás velkou radost, že máte vodu, že budete mít vodu. And when he actually goes into the water, drinks and enjoys bathing in it, then there's pleasure, there's happiness. And it's sukha, yeah? Sukha. A když potom už vstoupíte do té vody v oáze, koupete se, pijete jí, tak nastupuje ta sukha, to štěstí. So when you meditate, at times you might have some pity. You feel, oh, metta, oh, you feel surges of joy, you know. You feel very happy. A když meditujete, děláte metta nebo i vipassanu, tak občas ty stavy pítí zažíváte, dostavuje se to meditační, ta meditační radost. And sometimes loss of faith arises. Oh, the Dhamma is so wonderful, it's fantastic. This practice, this teaching, I must... How come I never, you know... knew it before, now I must spend my whole life. Vyvstává velká radost toho, že člověk zná tu Dhammu, že ji dělá a má takový ten pocit, že chce věnovat celý svůj život Dhammě. I want to give, I want to share, I want to tell everybody about it. A chci tu Dhammu sdílet se všemi, chci o té Dhammě všem říct. Then it become a pest, because no one wants to hear about all this. And this is what? Become a pest. Pest. A nuisance, a pest. Pest, a nuisance. No one wants to hear. Otrava? Pest. A nuisance. People who are not interested, you want to tell them, then... A potom přichází to zklamání, protože tím otravujete ostatní, nikdo o tom nechce nic slyšet. Okay. Actually, this pity is a mental... feeling of delight, interest, joy with the practice, but it has some effects on the body. Je to mentální stav, to pítí, ta radost, ale má nějakým způsobem se odráží i v těle. Five types of pítí are mentioned in the text. V textech se zmiňuje pět druhů pítí. There is a minor pítí, kudaka. This one is said to... They said it can give you goosebumps, make your hair stands, you know. It's a kind of a thrill. And your hair can, your neck hair or some hairs can stand up. You have some goosebumps. It's not unpleasant. It's unusual. And it gives you a kind of a thrill. But mainly it brightens up the mind. The mind becomes very bright, alert. Bright, alert. And it's minor pity. It minor means not it's so... It's called minor pity where you feel some... your hair standing up, okay. And goosebumps, you know, right? Tak při tom prvním typu pítí se objevuje třeba takový nezvyklý počitky, jakože máte husí kůži. A mysl je velmi jasná. The other kind of pity is called momentary pity. Kanika, I think it strikes you momentarily, you know, suddenly, momentarily. So maybe sometimes it's like this, you know, you meditate and you twitch here, you twitch there. You feel some twitches, you know. And
And for a moment, you know, you got some this unusual twitching, some sensations, and again it makes your mind alert. A pak je tady momentální pity, takové té, které se objeví velmi náhle a udeří náhle, vyvolá třeba nějaký záškup v těle a ta mysl je velmi v takovém, zase je jasná, je v takovém určitém chvilkovém vytržení. Or maybe it's the alert mind, that pity mind that somehow affects the body this way, causing it to twitch. Možná ten proces jde opačně, že ta vybuzená mysl má vliv na to tělo a způsobí třeba nějaký záchvěv nebo záškup v tom těle. And the third kind of pity is called showering pity, okantika. It's like a shower, like showers give you a good, when you shower, then you have a whole body is drenched. Yeah? Pak ten třetí typ se nazývá jako taková pity. Showering pity. But this pity has also been explained like it can be experienced like in waves. Eh? Like you feel something from the bottom of your feet, waves of sensations, like a river. In shivering type. Huh? Shivering type. Yeah, yeah. Like it goes up to your body. Sometimes it goes from the top down. Tak při tom showering pity, jako při tom sprchování, ten třetí typ sprchovacího pity. Nenapadá mě žádný překlad, se omlouvám, už nemám fantazii. Tak dochází k takovým vlnám, jako v tom těle, že přichází taková vlna, která prochází tím tělem od spoda nahoru a od zhora dolů. Jsou to takový vlny, taková vlna, která projde tělem zrušení. No. So it's very interesting. Eh? Certainly you wonder, what's going on here? What's this? Je to velmi zajímavé, že to. Then the fourth kind of pity is called ubega pity. It's translated as uplifting pity. Uplifting. A pak je to uplifting pity, jako pozvedající pity. You feel very light and you feel as if you are floating up. Cítíte se velmi lehce, lehkost cítíte, jako kdybyste se nadnášeli, kdyby vás něco nadnášelo, kdybyste se vznášeli. In the biography of Lady Sayadaw, famous late Sayadaw in Burma, in his biography, someone wrote about his life. About which Sayadaw? Lady, L-E-D-I, Lady. They claim that, the writer claimed that his disciples, one day they came into his room, they couldn't find him. Then they look up and they saw that he was on top of the ceiling. He has rose up to the ceiling. Tak v životě by se jednoho významného barmského učitele Ledy Sayada je takový zážitek popsán, kdy jeho žáci přišli do místnosti, hledali ho, neviděli ho a on se vznášel u stropu. Must be very powerful pity. I don't know whether it's true or not, or whether the disciples made it up to impress us. Zažíval silné pity. Nevím, jestli to skutečně pravda, nebo si to vymysleli ty žáci. But I have seen this pity when I was meditating in Mercy Center in 1987, Burma, Rangoon. So we are two rows of foreign monks. I was sitting on the right and this row sitting on the left. Maybe about 12 of us, or 13, 14, 7 or 7 or 6 in a row. And the Thai monk, at one stage, he would do this. He would meditate. His body is very straight. And then suddenly it's a wooden floor and we hear so, yeah,
I think he did not. He did not use a. He did not use a cushion. You see, he used just a sitting cloth. I think, so you can hear the floor dop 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 dop. So his knee, his thighs were bouncing up and down the floor, the wooden floor. Tak já mám takový zážitek z Barmy, když jsem intenzivně meditoval v Barmě v klášteře v roce 87 a seděli jsme tam, bylo nás tam asi 14 mnichů ve dvou řadách, tak jeden thajský mnich seděl na té dřevěné podlaze asi bez podušky a najednou jsme cítili zvuk a on se těma vlastně kolenama nebo nohama tloukl o, nebo stehny tloukl o tu zem opakovaně. And that is not all. That is not a fantastic part. Ale to není ta nejlepší část zážitku. And then suddenly, he does a back somersault. He flew into the air. A jo. Back somersault. A najednou udělal salto. Yeah. pozadu. He would hit the ground on his shoulder or somewhere, you know. Udělal salto pozadu. When we hear the bum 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 bum, we look. What's going on? And then he flew up. And then we look at him, and he look up at us. Jo, my jsme se najednou jako podívali, že protože tam byly zvuky a viděli jsme ho, jak je ve vzduchu. And then pak dopadl a smál se na nás. And then he got back onto his seat and he sit again. A pak se vrátil na své místo a zase seděl. And a few minutes later it happens again. A za pár minut se to opakovalo, ta část se saltem. This happens about 2 weeks, he couldn't stop it. Every now and then he would just... A zhruba takhle to pokračovalo 14 dní. And once after he somersaulted, he rolled around. He rolled around the meditation hall, the small hall, not very big. He rolled once. Jo, takže... Málo sudy. Tak když jako udělal to salto, tak se k tomu ještě potom kutál po celé meditační místnosti. Where does he find the energy to roll? Then as he was rolling back, this monk was sitting there and he wants to roll back to his seat. It seems that he's not getting his target right because he seems like he's going to hit this monk. Mm-hmm. So we were all waiting for the collision. Takže potom to, jak se roloval nebo kutálel po té místnosti, chtěl na to svoje vlastní místo se dokutálet, tak v cestě seděl jiný mnich a teď jsme napětě to pozorovali, co se stane, jestli dojde k nějaké srážce. You know, the life of a meditator is very boring. Meditační život je velmi, sitting, walking, je velmi else. Nudný, pořád jenom chodíte a sedíte, nic se neděje. This is great excitement. Takže tohle bylo pro nás obrovské zrušení. So then suddenly he stopped, right? Just before going to collide with this monk, he stopped. Ale přesně, když se dokutal k tomu mnichovi, který mu byl v cestě, tak se najednou zastavil. And this monk sitting there is an Australian monk. His name is Subodha. Andrew something, but his monk's name was Subodha. Tam jako na tom místě seděl australský mnich, Subodha. And he was meditating, he was not paying attention. But suddenly he opened his eyes and then he looked down. And then he saw this monk. God, well, his name is Kantisara, his name, the Thai monk, looking up at him. And the Australian monk Subodha had a horrified look on his face. What are you doing? Tak najednou ten australský mnich, který meditoval a nevěnoval tomu té scénce pozornost, tak otevřel ty oči, podíval se vedle sebe a tam na zemi vedle něho ležel ten thajský mnich. On ležel na zemi, takže se na něho díval jako ze spoda a ten australský mnich se vyděsil. And then the Thai monk grinned at him and got up and went to his seat. Se ten thajský mnich usmál, vstál a šel si sednout na místo.
Definitely, I cannot forget this, you know. Na tohle nikdy nezapomenu, to byl velký zážitek. Again and again during retreats. Rád tenhle příběh vyprávím na retreatech. So that is an example of uplifting pity. To je ta, jak bych to řekl, pozvedávající pity. Another monk I know, Penang, he felt very light and he felt he was going to float up. And he was afraid the fan might... So he got up and switched off the fan. He reported to me, I switched off the fan, Bhatte, because better not to take the risk. He says, what if I float up? Tak doufám, že jsem správně rozuměl. Já mám ještě jeden zážitek, s jedním mnichem, který taky měl tohle pítí pozvedávající a cítil se velmi lehký, měl pocit, že vyletí nahoru a bál se, že se srazí s tím větrákem, který se točil, tak šel radši ho vypnout, aby došlo k velkému zranění. Sometimes your arms just fly off as you are meditating, then your arm goes like this. This other arm goes like that. A very strong force. You just... Taky to pity může způsobit to, že vám vyletí paže do stran. You are stunned, you know? It just happened by itself. Sami od sebe vám ty paže takhle vyletí do stran. And sometimes you get pushed forward. Push, but you... A nebo že celé tělo jako máte pocit, že přepadnete dopředu. Yeah, and sometimes as if you're going to push backward, but you don't fall. You a just nebo že máte bit, jako you know? Pocit, že přepadnete dozadu. And sometimes you feel the force, but there is no movement, but you feel as if there is a movement. Jako někdy jenom cítíte takovej tlak, velkou sílu, ale přitom tam nedojde k pohybu. So this all makes your mind very alert. And maybe it's the alert mind that brought this up. Because pity is actually a mental factor. Jo, pity je mentální faktor, který způsobí jako vzrušení v té mysli a to možná má potom ten vedlejší efekt na to tělo. And then some people start to sway, rock, sway. A nebo se lidi začnou houpat při té meditaci a různě se točit. So we are always instructed to stop it, because if you sway, you cannot stop it. It becomes a habit. So. Jo, takže instrukce je taková to zastavit, to otáčení, protože jinak se z toho stane zvyk. So all these are kind of a rough and gross. It happens in the initial stages. Then it will pass, and then the mind. Tohle jsou takové hrubohmotné projevy, k kterým dochází v té počáteční fázi, potom většinou se jako zmizí a tam mysl se sklidní. Yeah. I remember many years ago when I first started to meditate in 1983, I think. I was sitting there, you know. Then suddenly I felt something from a force from my buttocks, you know, from below, and I almost toppled over. I just get pushed, almost toppled. Mám takový zážitek z počátečních let mé meditace před 40 lety, když jsem meditoval, tak jsem najednou cítil takovou obrovskou sílu, která jako tlačila na mě ze zadu do těch jíždí, taky jsem měl pocit, že přepadnu. Okay. Then the fifth kind of pity is Varana pity, which is pervading pity. This is the recommended pity. A páté pity je takové jako udržovací, pervading. Pervading. Takové jako stabilní pity, něco vyrovnané pity. This pity is more subtle and it's just a very nice feeling. As if your whole body is soaked with this pleasurable sensation. A je to tak jako velmi příjemné pity, jako kdyby vaše celé tělo bylo ponořené do příjemných počitků. And sukha is the happiness that develops and the mind is in a very pleasant state. Eh? A pak dochází k rozvinutí sukha a mysl začne jako přebývá v takovém velmi příjemném, blaženém stavu.
In the higher jhana, in the third jhana, piti falls away because it's considered it's still considered gross relatively, so it falls away and only sukha remains in the third jhana. V té třetí džáně to pity mizí, odchází, a protože je pořád považováno za takový hrubohmotný projev a zůstává pouze ta subtilní, jemnohmotná suka, ten pocit štěstí, vyrovnaný pocit radosti. And in the fourth jhana, even the happiness fades away and only a very, very subtle, very pleasant, you can say, peace, equanimity, remains. A v té čtvrté džáně dokonce odchází i suka, štěstí, a zůstává tam takový vyrovnaný pocit klidu. Equanimity is not called pleasant, but it's even more pleasant actually than the suka. Vyrovnanost se nenazývá, není považována za jako příjemný pocit, ale je vlastně příjemnější ta vyrovnanost svým způsobem než ta suka. Because it's more peaceful, eh? Protože v té vyrovnanosti je ještě více klidu než v tom pocitu suka, v tom pocitu štěstí. So we can arouse these jhana factors and we can experience these states of absorption, concentration. And even if we don't reach a jhana strength, we can have something, like a little bit of similarity to it, you know? My můžeme ty džánické faktory nechat vyvstat a vstoupit do džány. Když se nám to nepodaří, tak aspoň určité ty jakoby krátkodobé projevy podobné těm džánickým můžeme zažívat v naší meditaci. So this should motivate us to continue and discover, no? All this, the Buddha says this is spiritual happiness, which is more superior than what we are normally used to, sensual happiness. To by nás mělo inspirovat k tomu, abychom pokračovali s tou praxí a dál ji prozkoumávali, protože to duchovní štěstí je vyšší než to smyslové štěstí, tak to říkal Buddha. This is wholesome happiness that will lead to contentment, the end of craving, the end of suffering. To je prospěšné štěstí, které povede k ukončení utrpení a k míru, k osvobození. Okay. So we'll continue tomorrow, no? Maybe briefly go through the other three jhanas, and then I want to talk about vipassana subjects also. Five aggregates, permanent suffering, not self. Because when you do vipassana, you need to know the essence or the fundamentals of the Buddha's teachings. To see the things in context. Takže zítra já bych rád mluvil podrobněji o těch jednotlivých džánách a potom bych se věnoval více detailně vypasanovým objektem meditačním. It's 10 minutes to 9 now, so you can stretch your legs and walk as you like when you want to come in. Maybe 9:15, you know, you can stretch your legs for about 35 minutes. And when you are ready, you can come in. Tak je za 10 minut 9. Takže si protáhneme nožky a můžete přijít 9 nebo ve 14. Sadu, sadu, sadu.